Zdravím tě, zbloudilá duše. Už jsi někdy položil otázku, co je vlastně echo? To může být několik věcí. Třeba echo jako ozvěna v efektech, anebo echo taky, že někoho práskáš. Ale echo dubbing je úplně prvotřídní věc. Jsme amatérská skupina, která jako právě začíná a klidně aj jako jestli máš chuť dabovat, tak se na tebe podíváme, přeskoušíme a klidně můžeš dabovat nějakou postavu. Určitě tě teď bude zajímat, co vlastně dabujeme, jak je seriál Has-Been Hotel, tam budeme dávat ústřičky a Helluva Boss, to budeme vydávat celé. V Helluvě je hodně postav, které ještě nemáme obsazené, tak jestli máš zájem, tak klidně budeš napsat. A jak? To ti teď ukážu za pomocí našich stránek. Za pomocí našich stránek Echo Dubbing. Když tak adresa echodubbing.unas.cz a pro Slováky je to akorát SK. Jako pro Slováky to máte tady v záložce. Takže se podíváme na ty stránky. Jsme amatérská skupina, která dělá chyby, ale taky se učí. Každý se chybama přeci učí. Are you sure about that? Naše stránky spravuje Lookboy. Yeah, boy. Takže tady vidíte nádherné stránky, co vlastně spravuje Lookboy. Takže zde máme naši svatou čtveřici, která spravuje tenhle dubovací tým. Máme tady mistra Trolla, co je majitel a který vlastně začal vůbec celou myšlenku echo dubbingu. Pak tu máme Lookboye, který nám tu vytvořil luxusní stránky, na které se můžete podívat. Pak tu máme naši Yuki, která je naše scénáristka, luxusní práce ze slovy a různé slovní hříčky samozřejmě. A pak jsem tu já, moje maličkost, hlavní daber Blice, ale to je jenom samochvála. Pojďme se dál na naši domovskou stránku zase a máme tu aj Echo Sci-Fi, alias Spotify Echo Dubbingu. Takže tu máme třeba tady moje díla, kde tu máme třeba Break My Mind cover. Zábava čeká tě, už den se mění v tmu. Dveře čekníku skrývají temné tajemství, tvoji nevinnost černé světlo. To by stačilo a pak tu mám aj cover Break My Mind, kdo by to neznal. Pak tu máme tuhle songu, co jsem hrdý majitel jedničkové Fábie a je to prostě nice. Fábie a já, to je na kterém pej, to je můj svět, spolehlivá kamočka. To znáte. Pak tu mám nějaké klidnější. Takové více emotional, protože ne každý to má v životě lehké. Světlo nož, rozdávat světlo, radost. Autorské práva máme vychytané. Jako já mám. A pak tu máme Alexe, co tu má Bun. Kdo se tu odvážil svou lásku tu uznat? O zímu se nechodí, na city hrát. Teď uhni z krčku, my předvedem víc. Čas démona Asmodea na... Pak tu máme cover Černobylu od Dimitri. No. Pro ty, co přijdou. Odkaz je... Jako bangry. Odkaz je radiace. A pak tu máme Yuki. Od kouzelné Yuki tu máme Až se s ním setkám a začíná to s promiň. Takže až se s ním setkám. Jo, mám dobrý pocit, že to zrovna dělala s naší další dabérkou a to je asi Vikča. Bude to jen on a já nás vykoupím. Bude to perfekt. Lásku. Snažím se jen vyhýbat jeho otázkám. Je to tak složitý, nesnáším všechno složitý, proč se vždycky odstávám v situacích, co jsou složitý? Už se... No pak tu máme Začíná to s promiň. Začíná to s promiň. To je ta tvá cesta. Jen jednoduché promiň. Řeknu to zlo. Nezasloužím si milosti tvé. To taky je to dělané s Alexem. A ještě na našich stránkách tu máme nějaké ty fanarty. Jsme úplně slavní. Ne, to jsou fanarty od dabéru. Třeba tady máme Alastora od Alexe, ale taky dobrý. Jako kdybyste chtěli nám udělat fanart, když zatím nic nemáme, tak klidně můžete. Pak tu máme updaty ohledně stránek, nebo klidně tady budou vypsané i postavy. A teď se dostaneme k tomu hlavnímu, kde nás kontaktovat v případě, že byste chtěli propůjčit svůj hlas. Tady máte kontakty, kontaktovat nás můžete na našem Discordu a to vás přesune na dubbingovou skupinu, kde jako pro fanoušky na Discordu. A jako, pokud se vám tam jako nebude chtít, pokud jste fakt brutální
introvert, tam můžete napsat rovnou tady Lookboyovi, který vás bude kontaktovat a normálně jako si s ním pokecáte a tak. Takže pro tohle zatím vše. Doufám, že jsem vás nějak oslovil, že nás poctíte vaší návštěvou. Moc děkuji, že jste dokoukali až do konce. Zatím čau.